Takže přátelé, vítám vás zpátky na streamu. Dneska pokračujeme v naprosto fenomenálním Kingdom Come. Včera jsme byli na druhém rande s Terezou a dneska... A teďko přemýšlím, co my děláme. My potřebujeme... Já jsem se k nám podívat do hry, protože těch věcí, co se tam děje, je spousta, tyjo. Jakože spousta, ano. Ano. Tak já tady pohasnu. A jdem bomby. Let's go. Achieved with CryEngine. Dej to klidně o stream. Hele, já mám kámo o stream takovej her, že to nestíhám. Ale díky. Tak. Let's go. Tak, pak pojďte řekne, kde jsme včera všude stihli... Já nemám dneska něco schopný mluvit. Kde jsme včera stihli všude skončit? Já jsem včera skončil v mlýně, potom rande, že jo? A potom jsme dostali stopu na tu bandu té bandy, která spustila ten mord v tom Neuhorfu, jasně? To jsme ještě nestihli dokončit, že jo? To byla jedna věc. A pak jsme dostali, ty vole, pozvánku na svatbu. A dalších, ty vole. Tak. A čím kámo dneska začneme, ty vole? Mlynář Vojtěch. To byla ta krádež v té zbrojnici? Zabývali tohle tábora. Já člověče možná zkusím asi začít s tímhletím. Dneska. Protože to určitě nebude tak těžký, XD. Že jo. Jo, a já jako vlastně nemůžu na konce čekat, že jo. Let's go. Jdi tam přes noc? Kámo, to prosím tě zvládneme, ty vole, přes den. Don't worry. Ty kanál na YouTube, to se tomu nevyhneš? Vyhnu se tomu, kámo. Vyhnu se tomu prostě tím, že nebudu ten kanál jako brát jako oficiální a tak dále to pochopí. Jak jsem říkal, jakoby do budoucna prostě tohle to bude strašný průser. Jo, já jsem se říkám o najíst. Jo. Jo. Jo, mě kámo spadla ta. Mě spadly ty. Do prtele, ty vole. A Matýsku. A všichni. Tak jdem. Od teďka už to nespadne. Od teďka už všechno půjde podle splánu. Takže. Jdeme zkusit teda sundat si vole jednoho z těch velitelů toho tábora. Když je to tak blízko, to mě teda zajímá, jak moc možný anebo nemožný tohle to bude. Já se asi vrhnu ty vole k té horní bráně. A jdem. Děkuju Petro, děkuju. Děkuji. Kdyby byl další stream na YouTube, já jsem o tom Jacksonu mluvil několikrát. Doslova, teďko jsem na Twitchi, protože gaming. Na YouTube se prostě vrhnu někdy, až budu mít content na celý den třeba na reakce. S tím, že velmi pravděpodobně já budu prostě na YouTube třeba celý září, právě kvůli volbám, jo. Ale prostě aktuálně nemám ty vole vlastně jakoby žádný pořádný plán na tohleto, protože já teďko dělám strašně moc věcí najednou a já to fakt jako seriózně nestíhám, jo. Prostě teďko nevím, jakoby jak dělat dobrý streamy na dvou platformách najednou, prostě. Jen zmíním pár drobností, co ještě můžeš vybírat stračí hnízda, vybírat úly s medem, najít na cestě nehody s lootem, všimnout si, že se mění textura meče podle jeho ostrosti, že jsou v řece rybí pasti, který jde vybírat a cirka 300 dalších marked lokací. Pozdrav pámbu. Nevíš, jestli tady někdo s něčím nepotřebuje pomoct? Ale jo, o něčem bych věděl. Tak s vámi. I když to možná není pro tebe, jedná se totiž o kata. Něco jsem tuhle zaslechl. Ne, že by s ním tady někdo něco chtěl mít, ale o co víc se ho lidi štítějí, o to víc o něm drbou. Takže je to na tobě. Jo, a ještě něco.
Ty seš ten syn kováře ze Skalice, že jo? To jsem já. To bys mohl být užitečný našemu rychtáři. Sehnal nějakou práci pro Skalický, ale neví, jak ji mezi ně spravedlivě rozdělit. Zrovna včera si tu stěžoval. Interesting. Měj se pěkně. Tak vyrazme dál, tyjo. Snad to zvládneme. Proč jde se hrát Kingdom Come na YouTube? Yeah. No, protože já jsem zjistil prostě jeden problém, který s tím streamováním mám, a to je to, že na mém hlavním YouTube kanále hry vůbec nikoho nezajímají. Jakože třeba vůbec nikoho. Takže je to takový, že prostě já nevím, jak to mám aktuálně zkombinovat, a je to prostě pořád, je to prostě pořád dokola problém s hrama. Pořád dokola, no. Yeah. Je to furt prostě takovej jakoby boj dohromady s tím, že já dělám strašně moc kontentu, ty vole, pak nevím, kde ho mám dělat, pak nevím, jak ho mám dělat, a pak nevím, který mám dělat, a tak dále, a tak dále, a tak dále. No, takže takhle bych to asi řekl, no. Udělej si gaming kanál, já gaming kanál mám. Nemůžu kámo streamovat na třech kanálech najednou, to je debilita. To vůbec zase jakoby nemá smysl, že jo? Ty chceš úplně ideálně být jako na jednom a fungovat tam. Tak, mám se tam kámo dostat, ty vole, třeba... Yeah. Potom koni. Tam jak já mám zajímavé, jak těžký tohle reálně může být. Tak zůstaň, frajere. Co to je za kytky? A ten měsíček. Pojď hajzle. Možná to je výběrem her? Jo, tak jestli, že to je i výběrem her, že jo, tohleto. Ale tam jde spíš prostě o to, že hold, jakoby máš herní kanály a pak máš kanály, které dělají něco jiného, no. Jakože kdyby Markindro to taky dělal, jakoby hrál hry, tak to tak nikoho nezajímá. Kápeš. Dobře, takže tady prostě má být nějaký teda celý tábor, jo? To bude asi velmi vtipný. No. Dá se tady hrát i za ženskou? No, pokud vím, tak Jindra... Dostal jsem hlavní úroveň, za co? What the fuck? OK, zajímavý. Jo, a dostal jsem úroveň, ale bez perku, že jo, teďka. Každá druhá úroveň. No, ty blá. Takže se to tady kámo chtělo někoho najít. Máme. Tamhle je kůň. To je spálená chata, nebo spíš rozpadlá než spálená. Kdo tam? Já někoho nevidím, kam. Co se to tam děje? Koho pak to nevidí? Dorazila zábava. Really? Do zbraně! Výborně. Tady! Chci. Poplá! Sem, kde jsem? No, au. Ha. Co ty tady? Omylem se spustil láminy sukně. Ty vole. Oni se prostě navzájem? Tak, snad to nebo... To si děláš, prdel. Co říti? Kunda. Jo, to je podle mě zvládnout, jo. A ta bude to docela... Neplakem. Au. Tak.
Výborně, jedna. Může ho, že bych ho kámo dorazil, ty vole, ale... Počkej, co to děje? What the fuck? Čete, prosím vás, co se to stalo? Asi nějaký osobní účty, no asi jo, ty vole, no. Hej, vypadni, tady nemáš co dělat. Ale já tu mám quest. Koukej vypadnout. Ale... Takže teďko se teda stalo to, že já jsem jakoby trefil pitláka ve questu, který tady neměl být, chápu to správně? Lapkové. Zabij ho. Já bych řekl, že ho nechám žít, když mi pomohl. Padej, povídám. Má u sebe spoustu peněz. Má u sebe spoustu peněz, jo. Vypadni ty hajzle, nebo se neznám. A mám tě, šmejde. To střílení tě bude hodně bolet. Přestaň! Dost! Ja. Ha! Okej. Takže, dává to smysl? Má spoustu peněz, jo? Dva goldy má u sebe týpek. Fakt mi to, či to za to stálo? No jako nevím, teda nezdá se, že by to jako by byl dobrý nápad tohle. Jo, takže teda zase chat mi dneska dobře poradil, jo. Ty kámo, ty boty jsou ale drahý jak svině. Mistrovská práce na nejúrozenější chodidla. Okej, beru to zpátky. Dobře, takže teda tohle to je prostě pitlák, který, jak to říct, jakoby, já bych ho prostě mohl nechat žít, ale co by se stalo prostě, já bych neměl z toho nic a no je to takovej prostě, takovej zajímavý event, no. Jo, já to jako kam asi rozbiju ty vole, ty rozbitý věci úplně. Může potkat v noci ve městě okrádat lidi, rozumím. Dokážu jako tady třeba opravit ty věci? Zkusíme to. Aha. Aha. Tak a já se podívám, co bych se tam u sebe nechal. A budeme ještě muset člověče pořád v tom městě sundat jedno z těch frajerů, ty vole, někde. Jasandika, šíp. Jako kámo, název spolehlivý pomocník je úžasný. A můžu já to kámo dát na koně? Můžu, že jo. Výborně. Tak. Jo, tady je tělo toho frajera, co tady vykrvácel. Tady jsou dokonce dvě těla. Ucho labky. A... Ty kámo, tady toho zase je. Takže se řadíme to podle... Dobře, nebudu to dělat ve Skyrimu, nebudu prostě lootovat věci. Které nedávají smysl, ne? Myšky s úvazem, to zní zajímavě. No. A vám tady prostě ty vole šípy, paklíče a měsíčkový odvar, jasně. Další ucho. A další odvar. Skvělý, kámo. Tak, já se můžu teďko dát odvar, abych si vyléčil, že jo? Tam bude tady v jídle. Ne, počkat.
Počkat. Jo, musím dát sníst, jasně. A teďka se mi teda postupně regenerují životy. Nebo měli by se mi regenerovat. Tam děje. Kolik jich to je, kurva, je těch chlapků, ale... Ulož si to, já nemám jak. Já nemám... Nemám, no. Nemám. Po dobu 5 minut zásahy zraní méně, ty vole. Já se teď možná vezmu asi to vitalitu. Já si dám, no. Teďko. Psí maso. To 10, jo, ty vole. Let's go. Čau Petře, zareaguješ na nové Clash of the Stars, je to docela bomba. What the fuck? Clash má být až v říjnu, kámo. Ty vidíte čete někde někoho, protože... Já skutečně ne, ty vole. Jo, já už je vidím. Ty týbek tamhle stojí, že jo? Ty jak já mu to asi nevysteltuju, že jo? A spí. Ne. Jo. Takže já si to je lepší jakoby oddělat tohodle, než zkoušet cokoliv jinýho zatím, jo. Omráčit. Může ho teďko zabít? Jo, prostě... Teďka ho musím stejně zabít, protože jinak on ty vole vyruší toho druhýho, že jo? Zabít, F. Jasně. To byl ten velitel? Počkej, to ne, ne, snad. Kámo, to je on! S Bohem odcházím. GG. Dámy a pánové, tohleto je quest, jo. Zabijte vůdce labků se stalo. Potkejte labku, potkejte pitláka, který vám pomůže potkat labku. A zabije 3 lidi, ale protože... Jo, sakra, jsem se nevzal. Ale protože to je čurák. Tak ho zabijem taky. To se klikuje jako prase, to kámo nebyla klika. To je pouze skill. Já tu video hru hraju tak, jak to Bůh a Vávra chtěl. Kapeš. Jo, ta sekera je člověče, ale fakt drhá, máte pravdu, ty vole. Já ji hodím rovnou. Válečná minimální síla 11, jo, tak to je hodně. To je prostě sekera na prodej. No, já tady člověče asi ukradnu toho koně. Není tam ještě nějaká čestka třeba? Co bych tady fakt sundal ještě tamhle toho frajera prostě. Kam to běží, sakra?
Tebečky, kam to kámo běží? On prostě úplně random jako zdrhá, jo? Ne, ty vole, prostě kámo, mojí aim je hrozný, no. Utíká pro chábry, no, já právě se říkám jako, že kdyby utíkal pro chábry, tak prostě začne řvát, že jo? Mám ho. Ty bláho. Nice. Ona je strašně zajímavý to, jak prostě i takováhle debilní věc, jako je ty vole projít kemp, je strašně zajímavá v této týdne. Tenhle má je prostě úplně, si říkáš jako, že what the hell. No. Vy jste říkal, že prostě nemá smysl brát cokoliv, co tyhle nestojí, co nestojí stovku, že jo? Už se vzdával? Počkej, jaký nářadí? Jo, on má nářadí, aha, jasně, výborně. No, tak já si potom rovnou to, ty vole, vyřeším věci. Louch. No, já tady zahadím asi to maso z divočáka a jdeme. Yes. Ne, ještě ty myšky. Tak a teďka zpátky v tom táboře. Zpátky v tom táře, v táboře byla ještě jedna česta, že jo? Myslím. Ne. To je takovej pain normálně s tím Indrou. No, takovej pain to je, ty vole. A ta pořád jakoby je to lepší než předtím, no. Mhm. Proč jsi takhle krásnou hru na Twitchi a ne na YouTube? Už jsem o tom dneska mluvil. Je to vlastně primárně fakt kvůli tomu, že já si nemyslím, že by tohle na YouTube zajímalo. Ale samozřejmě prostě třeba to zase myslím jako špatně, no. Já tady vezmu asi ještě pár hub a jdeme. A pak že nerostou. Ale chodí tady někdo čet ještě na houby pravidelně. Daj si ještě dneska naprosto seriózně pořád sbírat jakoby zdravý houby? Já jsem na houby chodil ještě se svým gedou. Budeš mu ze mě lehká, ty jo. A přijde mi, že už i v té době se říkalo, že už jakoby to není úplně dobrý nápad chodit na houby prostě, jo. Že, a to já ty houby poznám, já prostě poznám hřiby od žampionů, od bedel, od muchumůrek a tak dále. A pak prostě občas tyhle nějaké věci nevíš, ale že se nejsem těm moc jistý, no. Tohle jsem nikdy neslyšel. Jo, takže prostě není, takže to, co já říkám, tak je teda sračka prostě, jo, okej. Okay. No tak tím líp. Bedla jedla, myslím, že z bedel vždycky dělali polívky, já se fakt nejsem jistý, jo. Já poznám, kde jsou hlávky, no tak to je kvůli tomu, že se říkám, ty vole výdhead, že jo. Buď si koupíš trávu, nebudeš na houby, já to chápu, no. Nejlepší RPG, že jo. Ale jsem z toho fakt překvapený, no. Jakoby ta hra je opravdu, ty vole, úplně jiný level, než jsem čekal. Je to takový, že se prostě zdá, že tahle ta hra fakt funguje a jediný problém, já jsem zatím měl dva problémy v této hře, které ale nejsou tak strašně jako ještě nevyeskalovaly. A já prostě budu muset zjistit, já musím zjistit do budoucna, jestli to fakt tu hru jakoby rozbíjí, anebo ne. Zatím ne. Petře, tady máš něco k tématu posledního videa Pepe Love. Děkuji. Děkuji. Tady mezi všech charisma ještě o jedno, jo. Ty krásy, tak let's go. Proč ne? Jo, já mám tady kámo tisíce rukavic, ty vole. Zase. No, tak zase zahodím ty bedly. A tak zase zahodím ty hřiby.
Let's go. Výborně. Že to vyhazování těch věcí je fakt největší zábava v této hře. Kde byl ten tábor chat, prosím? Počkej, to je, jak je ta jeskyně, jo? Dobře, takže... Ok, projdeme se. A co byla ta věc, co tě vadí? Mně prostě pořád přijde, že střílení v luku z této hře je fakt špatný. A že to prostě podle mě docela kazí ten gameplay. Protože všechno ostatní jakoby dává smysl, ale mě by víc vyhovovalo to, kdyby Jindra třeba nemusel vůbec střílet z luku. A potom najednou by to začalo umět prostě, by to podle mě bylo lepší. Jo. To je prostě, to je jakoby názor jedna. A potom druhý, daleko větší problém, který tady v této hře zatím mám, tak je Immersion Break. To znamená, že tato hra má hrozně jakoby silný témata, jako je prostě mord, vraždy, znásilňování a tak dále. A pak najednou tady máš strašně jakoby lehký téma. Jože, ta hra nemá konzistentní vyprávění, ale skáče tak jakoby na random mezi jakoby různýma prostě věcma. Jak kdyby to vznikalo, že prostě oni to chtěli udělat, to udělali. A přijde mi, že to je v tomhle tom hodně podobně jak Mafie. Že Mafie taky nemá prostě úplně moc jakoby konzistentní jakoby linku dějovou, ale že prostě oni do té hry dali to, co tam chtěli dát. Já jsem na to teda viděl hodně velkou kritiku. Hlavně od lidí ze zahraničí, že mě to třeba doteďka mě to třeba vůbec nevadilo. A teď se na ten člověk zamyslí a řekne si, aha kálo, to je vlastně pravda, ty vole. Tady prostě doslova umírají lidi jako prostě po stovkách, když je tady Zikmund morduje. A spousta těch lidí je takových, jakože jo, jako v pohodě, stává se jo. Ale třeba Velen v Zaklínači, tak ve Velenu jsou všichni úplně v kundě, kámo, prostě. Tam je to depresivní, prostě všechno je v prdeli, ty vole. Všichni prostě tam, ty vole, jsou úplně jako zničení ze všeho. Je to takový prostě jiný, no. Tím neříkám, že to je špatně, jenom jako říkám, jak to vnímám. Není takový český? Možná jo. Jako spousta věcí je tady českých a to je skvělý. To jako rozhodně. Ohlas ničení tábora Bernardovi. Jo, a já musím dát jeho ostruhy. Bernarde? Tohle je Bernard? Ne, to je Herald. Sorry. Kde je Bernard? A nebyl jsi chtěl, aby tam každý brečel? No to kámo, není o tom, co bych já chtěl. Já čistě jenom jakoby říkám, jak se stala ten narrativ. Jo? Je třeba fakt přijde, že zase, teď se vrátím k tomu Zaklínači. Mně vážně přijde, že zrovna třeba u toho Velenu, tak vývojáři fakt chtěli, aby se cítil prostě ty vole zdevastovaně. A povedlo se jim to. A tady, to je takový přesně, jak říkáš, český ty vole. Jo prostě, hele, všechno je v prdeli, ale máme tady pořád díko za ty ženy, máme pivo, ty píčo, máme víno, vole. Prostě, a co, brácho, jo? Že je to fakt takový prostě zajímavý, že to strašně jakoby špatně popisuje tohleto, jo? Kde je ten skurvy syn? On odešel, on prošel okolo mě. Bernarde, ty kundo! Au. Chlapi, prosím vás. Jakoby, já chápu, že doba je zlá, ale... Ne, tak hele, v pořádku. Jakoby, chápu vás, chlapi. Zdravím. Chápu vás, jako jo. Postaral jsem se o ten tábor. Máš důkaz? Tady je. Tak to rád slyším. Dostal jsem další hlášení. Někdo přepadá lidi západně od Ratají. Na tom kopci přes řeku Očibeníku. Stálo by za to se tam podívat. Rozumím. Zbohem. Jo. Mám tu nějaký trofeje. Tak ukaž. Zasloužili si to. Jasně, prostě teda dostáváš
Dostáváš prostě prachy za to, za všechno možný. Naučíš mě, jak se líp bránit při boji? Jistě. Jo, a teď už mě to koukám nenaučí. Ok, dobře. No, rozmyslím si to. Naschle. Výborně. Takže de facto Bernard vám prostě pořád bude dávat takovýhle questy na to projít ty tábory. Rozumím. Já půjdu teďko teda prodat ty věci. A půjdu se zkusit nabrousit meč, ty vole. Svět má říct, když jsou chlapi v sobě, přesně tak, kámo. Bez homosexuality by to nešlo. Tak, zkusím, kámo, nabrousit ten svůj meč, ty vole. Zkusím to. To jsem si dovej, no. Aha. Počkej. A já to zase kámo nemůžu. Má 93. No, tak to prostě asi kašlu tím pádem. 85, výborně. Takže znova. Prdele, tyjo. Někámo, nejde ten přítlak normálně změnit. Přitlač, nejde to právě. Držím pravý a nejde to. Proč to kámo nejde? Kolečkem to dělají. Ne, to nejde taky. A počkat. Už? Jo, konečně. Konečně. Výborně. 93. Je to skoro stejný jak na začátku. Výborně. Pane bože, co se ti stalo? Voloupili tě o slušný oblečení? Prosím tě, kámo, neser mě. Bůh tě opatruj. Tak. Takže teďka to bude zajímavý, jdeme prodávat, ty vole, jo. Já mám vážně 1k peněz teď. Takže... Počkej, to je... Jo, toto to je koupit, mě zajímá prodat. Fajno. Tak, lovecký boty už teďko nepotřebuju. Ano. Tadyto ty poháry můžu asi podat komukoliv, že jo? To je vážně úplně jedno. Jo, ten barkvět se mi koukám rozbil, ty vole. Že tyhle ty knihy taky můžu podat komukoliv, ne? Už je to úplně jedno, že jo? Není to jako v Zaklínači, že si prostě tam měl knihkupce, který vykupoval za víc. 62.1. Jo. Co pak tak já mám bivuji už hněv? Bajce, prosím tě, ty vole. Co to je prostě kámo za název streamu? Rytíř Peugeot jde do akce, nejsem rytíř, vole. Rytíř Peugeot, ty vole. Já mu tady koukám střelem, asi je to zaječí masa rovnou. Když se aspoň teda zbavím. No a zbytek bude mít člověče asi na koni, že jo, typnu. Jo. S tím, že já mám, koukám u sebe strašně moc šípů, ale šípy nikdy neprodávám, že jo. Protože ty prostě budu potřebovat... Rád bych se pobavil o té ceně. Budu potřebovat prostě na později. Zkusit to můžem. Stačí tolik? Já. Ty seš teda z levnýho kraje. Tohle beru. Proto je to vážně strašně moc? Jakože vážej ty šípy hrozně moc?
No a není právě lepší si ty šípy prostě nechat ty vole v nějaký čestě, protože mi přijde, že ty se zrovna budou docela blbě jakoby řešit, jo? Dej na koně? No jasně, to dám. Počkej, tohleto všechno má u sebe ten kůň. Aha, tak to pak chápu, že je tak přitížený chudák, ty vole. Výborně. Já mu tam asi člověče, dám je tam asi z toho divočáka rovnou. A u těch kůží teda vůbec teďko nevím zatím, no. Tam ještě musím zjistit, jak moc to je k něčemu, anebo k něčemu. Měj se pěkně. Takže jdeme znova teďko, jo. Váha, prodat. Tak, jeden bomby. Sekeru určitě nechci. Ne. Sekeru určitě nechci. Na těžký štít mám staty, pohár nepotřebuju. Jo, patery rukavice nepotřebuju taky. Prstinky se nechám pro Terezu, protože jí mám rád, prej teda. Mi říkala můj chat, že jí mám rád, takže asi jakoby ano. Pomocníka nepotřebuju, tesák nepotřebuju, ano. Ano. Tady ta prošivnice je rozbitá, takže ji asi klidně můžeme. Ona má větší charisma, ta prošivanice? Jak to že? Varianta přes zbroj. Ok, tak to si vezmu. To se změnilo teda. A tyhle ty myšky jsou ale zajímavý, čověče. Tato ta je myšky s úvazem. Ok. Tato je dobrá zrovna, ok, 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 ok. Tak to je druhej. A jdem kůže. Je to teda zatím strašně zajímavý vidět to, jak se v této hře strašně jednoduše nefarmit peníze, ale jakože úplně, až jakoby skoro divně, snadno zatím všechno. Já mám nějak hrozně moc paklíčů u sebe. Tak. Varkoč, tak a jdem košík, jo. Ale Nedriku, už nemá peníze? Jo, takže já se od něj jdu koupit nějaký, to je třeba prostě nářadí rovnou. Jedna, dva. Jo, to by asi šlo. Rád bych probral tu cenu. Tak jo. Jo, aha. Jo, to by šlo. Tak já jsem úplně moc jako nevymyslel tohle, ale to vůbec nevadí. Tak a teď jsem ještě chtěl si nechat opravit ty věci, ale on mi opraví akorát meč. Protože já potřebuji upravit ty hadry, že jo? Jo. Tohle je v pohodě, tohle je v pohodě, tohle je v pohodě. Je to opravý kovář, že jo? Ne kovář, krejčí. Krejčí je na kraji hospody, ty vole. Víte, že to je zajímavý? Toto je asi první město, ve kterém se nestrácím. A řeknu vám přesně proč. Chcete vědět, proč se v tomto městě nestrácím? Protože tohle je úplně typický český město. Ty zhruba jakoby tušíš, kde má být hospoda. A kde je ten zbytek okolo toho prostě. Jo, a není to úplně jakoby na random, že tam prostě na random musí být vendor. A na random tam musí být prostě tyhle něco k tomu, ty jo. Kde je metro? Tak co ty si facku. Tak, kryči by měl být tady, že jo. Výborně. Kdy alchemie? Člověče, možná můžeme dát alchemii teďko upřímně, no. Zdraví. Tak. Ježišmarja, vybrat. Já to stojí úplný hovno tohle. Tak. A já jsem chtěl si vyměnit něco. A byla to kapuce? Varkoče zbroj. Za prošívanici. Já mám 11 charisma, ty vole. Teď už ty ženský nemají šanci normálně. Děkuji, Jirko. Děkuji ti mnohokrát. No a já se akorát teda koukám, dám ty vole nějaký šípy na koně, protože jich prostě mám moc.
Ty bláho, ty průbojný šipe jsou ale fakt šilný. Děkuji ti, Daloplasy, děkuji ti. Možná to je nějaký veliký hype pro naše giftery. A pro donátory. A tak nějak možná vůbec celkově pro celý chat dneska. Děkuji. Let's go. Pán Bůh pozdrav. Tak. Naučil bys mě víc o alchymii? Beze všeho. Zažal jsi, že jen ty dohájíš Didesa? No, rozmyslím si to. Co to je Didesa? Tak, tohoto asi levely alchymii. Ok, to chci. Tak, a čete, prosím vás, pamatujete si, z čeho se dělá ta slivovice? Že bych si teďko tady rovnou od něj koupil to matro? Ty vole. Rulík a kopřiva. Mhm. Jo, rulíky má. Jo, výborně, kámo, týpek má úplně všechno. Tak to má být. Rád bych probral tu cenu. Kopřivu nasbíráš, nemám čas. Tak, teda jo. Bereš? Tohle je málo. Ty vývěstničky to nahrazovaly názvy podniků, protože legendu měli číst, no jasně? Já věděl, že se dohodl. A teda člověče, jako budu úplně upřímný, myslím si, že bychom se klidně mohli vrátit jakoby ke štítům podniků. Víš to názvu. Protože třeba v centru Prahy, kde ty vole naprostá většina lidí jsou cizinci, tak je daleko lepší mít prostě před jakoby názvem lékárny takový ten klasický znak toho lékařského hada, než tam prostě mít název toho podniku, jo. Tak a tam je jako teda alchymovat, jo. Tak, sejvovice. Takže ještě jednou. Jednou kopřiva a dvakrát rolík, jo. Připrav si víno. Víno? Počkat. Ale já nemám víno, vole. Víno tam je? Víno, olej, kuřálka, voda. Aha, tak to je hustý, ty vole. Kopřivy povař dvě otočení, nadrť rulík, ty píči, protože to je zase mechanika v rámci mechanik do mechanik, ty píčo. OK. Takže ještě jednou. Kopřivy povař, hmoždíř se používá na to, ne? Na drcení, ale jak tam mám kurva dát, ty vole, to? Tu věc. Nápověda. Prvním krokem naletí základ do lektvaru. Jo. Takže vy vždycky máte nějaký základ a pak máte ingredience. To bylo vlastně i v Plaktailu, takhle myslím. Mhm. Tak, to máme. A teďko dál teda. Ingredience do kotlíku zpravo v police. Počkej, zpravo v police. Kde je ten kotlík? Tady? What the fuck? Zpravo v police, křivolet. Jakože je málko dát do toho kotlíku, jo? Kopřivy mám ty uvařit, že jo? Tohle je jedna. Tohle je ta druhá. Proč je tam nemůžu dát teďko? Talíř? What the fuck? Teď si ji tam vrátil? Je takhle, teď to mám v ruce. Použít. Jo, já to ještě musím kámo zapálit tím měchem, co? Jasně. Tak a já si mezi tím nadrkím ten rulík, ne? Jasně.
Proč to kámo nehoří? Hoř ty kundo. Jo, teď to zná otočíme. Jasně. Použít. Tak já mu normálně hmořní jsem tyhle použil jedinkrát v životě, mám pocit. Použít. Tak a teď mě zajímá, počkej, jak já to četl mám jakoby uzavřít teďko? Oheň. No ale... What the fuck? Jak to mám udělat? Ty piče, to je fakt strašně složitý toto, ale úplně až jakoby, to myslím, že už jakoby zbytečně složitý. No. Já nemůžu vůbec nic udělat, jak to mám kámo uzavřít ty vole, jak mám uhasit ten oheň? Kde je kámo něco ty vole? No. Jasně. Slyš do baňky, no to já chápu, ale kde, jak co mám zmáčknout? Vlevo dole? Ale tady není žádný tlačítko, nic takovýho. To je akorát opustit. A teď to teda přestalo jakoby hořet z nějakého důvodu. Ta, jo, tady je dokončit, aha. Jasně. Vaření se lhalo. OK. Takže já jsem takhle ztratil ty materiály, to asi vůbec nevadí. Poradím ti, dvě potažení ohně je cca jedna točka přesýpací hodin. Dvě potažení ohně, jo, takže jakoby dáš dvakrát kve a pak to tam hodíš. Dobrý, takže zkusme teďko znova, jo. Takže teda začneme normálně vínem. Tak. Proč tady mám ten materiál teďko? Vyskládat E, jo. Takže když já udělám toto, tak já tím pádem tady mám v desky ty matra. Tak, teďko vezmu, proč nemůžu teďko vzít ten rulík a jít ho nadrtit do prdele? Potřebuješ dvakrát rulík? No to já mám. Jo, takhle, takže vy to nejdřív skládáte a pak se to celý resetne. Takže teďko víno. Dal se ho jenom jednou? Ne. Podržím E a těm vyskládám ty byliny snad, ne? No. Vždyť jste v pořádku? Jo, vy myslíte ten první pokus, že já jsem nadrtil akorát jeden rulík. Aha, jo, tak to mi třeba vůbec napadlo. Jasně. Teďko si chci vzít do ruky rulík. Teď se mi tam vrátil. Takže já se nemůžu vzít dvě hrsty, já prostě musím vzít jednu, nadrtit, a pak vzít druhou a nadrtit prostě, jo? Nemůže to být jednoduchý. Jo, takhle, aha. Dobře. Píče, tak to už je možná jakoby moc exaktní skoro, jo? Palička použít. Výborně. Teďko to chci položit zpátky, můžu? Talíř použít, může být, klidně. Jo, jasně, že to nemáš v tom moříři, máš to na talíři. Tak, teďko to zapálím.
Ještě jednou. Tak. Teďka mám kopřivu. A hodím ji tam. Tak, teď se to zkusím tady načíst, ty vole. A potom, co se to teda jednou povaří, tak já tam potom dám ten rolík a pak to zapálím znova a mělo by to být v pořádku. Yes, teďko. Výborně. Ah. Sopra. Babeca u kotle, píče, držte huby. Ano. Oh, ye of little faith, ty vole. Ale já jsem hlavně kámo nedostal ani ten level za tohleto prostě, tak jakoby what the fuck? Zaklínač. Lechtvary ti zasytí o 30% méně. What the fuck? OK. Udírna. A... Tohleto se člověče nezdá, že je ty vole nějaký moc efektivní způsob dělání těch, toho matrana. Že asi je jakoby daleko lepší to prostě fakt koupit. Je to efektivní podle vás tohle, jo? To je blbost, vole. Jo, počkat, já se člověče přečtu tu knihu nejdřív. Už se tady jde sednout? Je tady někde lavice? Au. Alchemie je nuda v každý hře. Já bych tak kámo neřekl, že to je nuda. Jenom prostě to je náročný, no. Je to kámo někde možnost si sednout někam? Dobře, tak to řeknu jinak. Alchymie na craftění sejvovice je asi zbytečná, ale alchymie celkově potom na crafting nějakých lepších věcí, tak je to úplně o něčem jiném prostě. O tom se bavíme, taky ne. Takže zrovna ta sejvovice je fakt tak drahá, že to je prostě se vyplácí, jo. Kamo, tady nejsou lavice nikde? Já se fakt na mé poseru, ty vole. Dobrý, tak to prostě tebe zvládnu hol bez ní, no. Aha, tady je židle. Já jsem si vůbec nevšim. Takže, kde je ta kniha, ty vole? Tady, super. Hlavně pozdě dělá tři naraz? Je takhle, takže on je perk, že třeba můžete pak dělat lektvaru třeba dvakrát tolik, jo? No tak to je úplně o něčem jiném, ale samozřejmě, jasně no. Staň. Takže, hráč. Mistr při důsledném dodržení postupu může uvářet ze stejného množství surovin na tři lektvary. Jo, tak to je úplně o něčem jiném. Takže vy potom vlastně jste schopni třeba z dvou rulíků a jedný kopřivy udělat tři sivovice. Takže pak vlastně najednou už ty vole nestojí nic, ty matra, no. Jo, tak to je úplně jakoby nejbanger, ale. Takže, tak to uděláme znova, jo. Takže dáme základ.
Na to máš ještě čas? A tak ono je o to, že mně přijde, že v každý hře se vždycky si dostat do situace, že něco automatizuješ, že třeba automatizuješ vydělávání peněz, nebo třeba automatizuješ prostě třeba opravu zbrojí, chápeš? A čím dřív toto uděláš, tak tím potom jako je to jednodušší celkově pro tebe, že jo? Tak, palička. Ty, ta hra jakoby je fakt strašný banger. Už teďko by třeba přijde, že ta hra má víc jakoby mechanik, než jsem viděl v žádném RPG, ty vole. Tak, teďko, jak to tam přesně bylo, ty vole, s tím... Kopřivý povař, dvě otočení. Dvě otočení, jo, takhle, a pak tam dám rolík a pak to povařím. Takže teďko. Jedem. To stačí. Vemu kopřivu. Hodím. Teďko čekám. Jo, teď to asi úplně nehoří, koukám. Teď tam dám ten rulík. A teďko jednou. Jo. Dobře, no. Takže prostě problém je v tom, že já to tyhle dělám všechno strachy nesystematicky, no. Takže třeba teď prostě. Doufám. Let's go, chat! Já jsem tak dobrý videohráč, ty vole. Nice. Bez světla. No, já se budu teďka vyspat. A já nevím, jdeme třeba za Terezou prostě se podívat. Jo, tady jako koukám plno ty vole zrovna. Já se vyspím asi před bránou. Yes. Ještě, že to ta hra tolik odpustí, tak něče tě přijde, že už takhle to je dost těžký, ty vole, jo. Mhm. Jako to máš obtížit, no, zdraví to povrdí, kámo. A jsem tam fakt nadšenej, no. Jakože možná jsem nakonec rád, jsem s tím čekal tak dlouho, protože ta hra se tváří, že už teďko je aspoň jakoby vybalancovaná, nebo upravená, nebo tak nějak prostě, jako jo, že to je taky to bude strašlivě. No je to prostě hrozně poznat u té hry. Musím Teresu zase za pár dní někam pozvat, jo. Už to bylo pár dní? Já člověče možná půjdu tebe sundat dalšího toho velitele teďko. Ono to totiž není tak daleko. Ale já to musím do toho mlýna asi nejdřív. On to je po cestě, že jo. Proč nemůžu cestovat? Dej slavíky, kámo, nejdu slavíky. To mi říká chat, Petře, opovaž se dělat slavíky, ty vole. Nejhorší, je to nejhorší quest v dějinách questu prostě, jo. Říkám dobře. Mhm. Ahoj Čeky, ahoj Davíku. Ahoj ostatní. Tak a je to před... jo, já musím obět ten koželuch a je to hnedka okolo. V pořádku.
Jaké vám se to chutí dneska nedělat hlavní příběh, ty vole, a udělat to až příště. Jaké lidi mi říkali, že strašně rushuju to main story, což teda by the way, to je dobrá otázka, jak je ta dlouhá ta main story? Teďka jako seriózně. Protože já bych těma jako neřekl, že mi toho zbývá jakoby nějak strašně moc, ne? 40 plus hodin. No takže, počkej, takže spíš 40 minus, ne? Třeba. Jsi na začátku? Dobře, a kdybychom to na to vzali podle aktů, tak teďko jsem třeba kde? Teď jsem třeba jako v jední pětině, jo? Jo, OK. Takže prostě buď to bych musel do toho dát přes další víkend třeba 20 hodin gameplaye, anebo to prostě si bude hrát, ty vole, a potom se rozhodnout, no. Jo. Počkej, tady není most? Toto mám přeplavat, nebo co? Počkej, je to mělký? Je to mělký, čoveče? Wow. Dál nemůžu. Jdeme mě prout a je po mně. Aha. Tak ne no. Čau, Rokosy. Co třeba tady, ty vole? Zdravíčko, už se hlásím jako plně ženatý Subfeels Badman. Gratuluju, debile. Ty vole, normálně. Rokosy, možná ty vole na tvojí počest bude dost možná launch nové Hearthstone expanze na tomto streamu. Nedělám se prdel, kámo. Jako, je to zajímavý, no. Dějou se zajímavé věci. Jako, teďko to, když tak nějak najednou, jakoby Blizzardi zjistili, že mám hrozně moc diváků a řekli si, aha, do píči. Takže já takhle se snažím z nich jakoby fakt vyrvat doslova třeba jakoby strašně moc bundlů pro diváky, jo. Že tak, když už byl tam brod, já ho nevidím. Jo, tamhle je, už vidím. Tak já mám i teda tohleto jakoby hrozně realistický, no. Já ono se to, že to fakt nezdá, jo. Jako člověk, který mu se tohoto přesně jednou stalo, tak vím, jaký to je. Ono jakoby třeba to, že vás sebere prout. Jako není sranda, jo. Ono se s tím prostě nedá moc jako nic dělat, no. Samohonka. Jo, si já vezmu. Jdeme se byli vlny? Ne, já nejsem Turecko, já jsem myslel tady v Čechách se dostalo. Že mi bylo prostě ty vole třeba, já nevím, kolik by kurva mohlo být. A třeba 12 se to prostě stalo. Tak jsme byli, my jsme byli na pramici. Já jsem dělal háčka, já jsem vedl jednu pramici, protože jsem prostě byl dobrý, tak jsem jako celý život, že jo. A prostě mi se stalo to, že jsem spadnul z té pramice a málo mi odnesl prout, že jo. Protože prostě není to jakoby úplně sranda, no. Tak já mám tady těch chlapů, ale celá hodně. Já vím, mě to tě začíná připadat, že je vždycky nejlepší, to prostě udělá v noci, ty vole. Na špatném místě ve špatnou dobu. Výborně. Poplach! Poplach! Pečí, ale prší, prší. Jak je, že tě možná ochutí z dokonce teďka, i. Ty dostaneš. Ale vy chlapi asi nevylezete, ne, tohleto? Oni to fakt vylezou? Si děláš prdel, ne? Aha, výborně. Tomuhle říkáš boj? Zabiju tě.
ukáž. Ty piče, se fakt netrefil? Kurva. Počkej, to jsou ty slavíci? Jsi jen toho slavíka? Ty, a teď je, ten večer to nám máme poradíte, ty vole. Propustit bezpovědné, propustit ozbrojeného. Nechat se zaplasky za propuštění. Prostě zabij. Tak to ne, nic takovýho. Je po tobě. Svině. Kriste. Ne. Může ten pták držet hubu? Ty píčo. Můžete mi prosím vás poradit, tady funguje s těma slavíkama. Já to zase vezmu teďko tu past, tuhletu. Ty krávo, to je strašný. Aktivuj si, jo, takže já se aktivuju quest a já pak uvidím teda na zemi prostě to, jo, jakoby marker. Aha. Prostě ji zahoď na zem, prostě tam jako normálně teda X, jo. Jednu. Tak, teď jdu najít toho labku. Kde je ta labka? Tady někde byl mrtvej. Jo, tady je. Jo, to je. Kámo, ty lebecký dokovace se zdá, že jsou fakt nejlepší, ty se tak prostě vydělá peníze, ty vole. No. Poznáš si to místo? Jo, takhle rozumím. Tak, teďka se postupně tebe dám ty věci na kůně a dáme teďka vymyslet, co s tím. Kůň. Jasně. Textura? Děkuji. Může textura? Může textura? Můžu? Může zeď začít třeba... Pak je tak ne, no. Později. Tak a teďko, ty labkové vyběhly odsud, myslím. A ten tábor byl někde o trochu pod těma ruinama. Tady jsou vykácený stromy. Tamhle je ten brod, čověče. Takže jsou tady vlevo, ne? Jo, výborně. Hele, můžu já se jako ošetřit ty ruce? Tak mě to kámo napadlo, ty vole. Kde mám obvazy? Tady. Ne.
Jsem píča. Co ty tady? Omylem se spustil. Do zbraně! Ha! To se vážně odrazilo od toho, od té zbraně, jo. Lol. Ty píčo, to ne. Tomuhle říkáš boj? Hej, všichni sem, poplak! Co pak, došly ti síly? Tak to... Ale do prdele! No tak kurva, pojď! Ahoj, Péťo. Píč, ty vole! Boha jeho! No! Výborně. Tak, a poslední je tamhle, jo. Kurva drát, ty vole. Takže ono to je tak hrozně těžký normálně. Tak hrozně těžký, ty píčo. Ale máme to. Výborně. Fuj. Takzvaný Henry Scalope, tak trošku, no. Já to tady takhle jenom pozbírám. Tak. A. To jsem nějak nestihl, ty vole, no. Tak, a teď mě teda zajímá. Vy říkáte, že tady jsou prý nějaký truhly. Ještě teda, aby toho jakoby nebylo málo. Když jsme teďka u toho. Tohle je na koně, toto asi můžeme tak klidně jakoby úplně zahodit třeba. Jo. Ježišmarja. Na koně úplně zahodit. Kroužka a nohavice. Ne. Železný klobouk. Zajímavý. Se ještě rozmyslím. Už se prosím ty děti přestáhat a v tom chatu, děkuju. Rukavice, rukavice, krpály, boty, lepka, myšky. Jo, a tohle koukám, že je obojí rozbitý, už se vyhodíme, no. Výborně. Čepec, čepec, díka, díka a miliarda tyba nohavic, jo. Jasně. Jo, teď se teda zeptám, vy jste říkali, že je tady potom nějaká cesta, jak se dostat jakoby k lepšímu koňovi. Jak? Já si ho prostě musím pak jako koupit, nebo... Jo, doslova. No, dává to smysl, no. Tak, je tady ten slavý? Počkat. Ježiš Petře, to prdele, to je píčovina. Jo, takže já teďka mám jednu plnou ptačí pás, protože mám ještě dvě questový. Výborně. No, tak prostě aspoň něco. Já jsem opět přetížen, už jsem dlouho nebyl přetížen. Tak, nechám si jenom jednu louč. Tak a jdeme projít ten jejich tábor, ty rovině a jdeme, razíme to, let's go. Jo, to jsem nevyházel všechno. Takže v těchto těch runách mají být nějaký bedny. Jak se to mám sakra dostat, tyjo? Ah.
Radši se vyleč. Jak to kámo udělám, ty vole? Oba jsem to nejde, že jo, myslím. Takže já musím doslova, dobře. Je tu nějaká jiná, jakoby, je tu nějaký jiný konzistentní způsob léčení? Kromě tohohle odvaru? Živá voda. Jo. Takže léčení v této hře prostě probíhá přes odvary. Žádný obvazy, nic takovýho, obvazy jsou to akorát na krvácení. Nebo ne, akorát na krvácení prostě. Fajn. Jo, a potom jídlo a potom spánek. Tady žádný bed nejsou, čověče. Jestli to tak nemají být. Je tam. Ne, není. Ne. Tady není? Jo, tady je. Aha, už vidím. Výborně. Let's go. Brigantina lehká červená. Recept na spánek. OK. Ty vole, to jsou fakt drahý věci tohoto všechno. Přilbice válečného oře. A výborně, válečný os Barhors. Už se chápu. Výborně. Takže toto by měla být nejlepší přilbice ve hře. Jakože na staty prostě, jo. Je to druhá nejlepší herma ve hře. No tak to by asi bohatě stačí, ty vole, to zní jako dost šíleně. No a ta brigantina se teda zdá, že je úplně neuvěřitelná, ty vole. To je prostě drahý kvalitní kabátec. Yes. Počkej, a boty válečného oře ještě mě zajímají. Zajímavý. Tak tyhle ty boty se teda zdá, že jsou člověče třeba zrovna jakoby horší. Ale vezmu si je. Jo, chápu. Takže on existuje lepší jako z armor set. Ale tenhle ten set je tak strašně levný na opravu, že prostě se vyplácí tahat tenhle ten, protože prostě to nic nestojí. A pak se ti líp bitmaxuje ten zbytek. Easy no. Tak, další bedna. Těžký zámek, jo. Tak to jsem si dověděl, to se bezpám. OK. Peníze, poháry, poháry, peníze, poháry. Ty vole. Easy business. No tak jo, tak já člověče půjdu ty vole jim to, půjdu vrátit ty trofeje. Prodáme tam věci, půjdeme si koupit nějaký šlapky, pardon, lázevnice a pak půjdeme pokračovat, no. Super ty vole. Počkáme třeba... No. Výborně. Tadžek má výborný side quest. No, něče, že vůbec, já jsem teda zatím jako nezaregistroval jakoby nějaký mega dobrý side quest, tak uvidíme, no. Já jsou ty slavíce, na ty slavíky má seru, ty vole. Takže to je k horní bráně a já musím se dostat k vlastnímu kolu, ke kolbiště a ke zbytku. Jo. To prdala, já jsem se přetížený. Válečné kladivo těžké.
Aha, ono je těžké. Kdyby to byl očekával, že válečné těžké kladivo je těžké. Dobrý. Vesta. Jasně. Tak já mám ty šlechtický škorně, jsou zajímavý, ty jo. Střevíce. Už začínám pomalu zvykat na ten equipment, no. Jako v této hře je toho prostě strašně, strašně, strašně moc. No, tady ty čepce prostě zahodím. Nářadí, nářadí. Jo. Výborně. Tak a vyházíme tady nějaký ty jablka. Se klidně můžeme. Kopřevy, kozlíky. Ale kam byste si čete házeli, ty jakoby materiály při vašem jakoby průchodu hrou? Do truhly, do mlýna třeba? Že třeba tahat sebou jakoby šalvěj a podobné věci je zbytečný, ne? Prostě. No, takže prostě máte jednu truhlu a tam to prostě rvete všechno, že jo? No. Chápu, no. Jakože zdá se to asi jako nejjednodušší cesta, jak to udělat, no. To se sdílí mezi hospodama? Okay. Jo, já tady vyhodím to maso. Dobře, když já jako začnu opravovat, protože si chci nalevlit ty vole všechno možný. Schválně, jo. Nářadí krejčího. Dopadla ten gambes je nebeské neupravitelný. Nářadí kovářské. Ano. Výborně, a to je všechno. Jo. Já jsem pořád přitížený, kurva. Petře, prosím tě. To zvládnem. Já zase mé odsaď nemůžu hnout, ty vole. Sušené maso nářadí, odvára. Jde do fitka, já jsem na kámo dneska byl, děkuju. Na koně 117. Jedna. Stačí to prostě nebrat všechno? Jo, tak já to už teďko taky jako chápu, akorát se to prostě pořád ty vole botám, no. Dobrá, no. Ano, ano. Tak jasně, výborně. Let's go. Tak, pojď prosím tě, brachu. Teďko mě do píči. Utek jsem. To by jako bylo jakoby fakt na houby, no, abych tady umřel. Prosím, mě permavaj, co? A rovně si už skoro brečíš jako tvoje máma, ty vole. Co nám k tomu řekneš? Souhlasím. V pořádku. Toto je soukr? Není to soukr, že jo? Já vám Bernard je samozřejmě jednou, když jdu nahoru, tak je jednou venku, ty vole. Byl jsem kdy Irlo vrata jich, ne. Byl jsem v Kutný hoře určitě, byl jsem určitě v... Jaký jsou ještě velký města okolo Ratají? Let's go. Sázava. Jo. Postaral jsem se o ten tábor. Máš důkaz?
Tady je. Tak to rád slyším. Doslech jsem se o dalším táboře. Měl by být někde kolem toho potoka, co teče dolů od Neuhofu. Dobrá, podívám se po okolí. Dá se tě to nějak skrýt, ta helma? Mám tu nějaký trofeje. Tak ukaž. Zasloužili si to. Ne. Tak se prostě stává, no. Mám dotaz. Díky. To je všechno. Tak, já to mám, kámo, ten recept na spánek. No, takže já jdu teďka prostě znova prodat ty věci, než bude tma, teďka je kolik? 3:30. To je rozvino. Sazava opravdu lehla popolem, je to dokázané. Jo, tak já bych tomu klidně jakoby i řekl, no. Nejde náhodou vypnout hlava v nastavení? No taky bych se tomu divil, kdyby to nešlo. Jo, takže při jakoby velkých cutscenách, tak ta hlava není vidět. Takže to je docela krát při rozhovorech tím pánem. Protože, chápeš, jo? V momentě, kdybych začal třeba píchat Terezu s helmou, tak už bych to asi psychicky nezvlád prostě, jo? Že jakoby můj gameplay může být speciální, ale jakoby ne zase jakoby tak moc speciální, chápeš? Proboha, tebe někdo přepad, vypadá, že... No,